Vítám vás u svého nového videa, tentokrát ze hry The Lion King, Simba Mighty Adventure, teda Simba, jen to jsme natáčeli jindy, před touhle hrou. The Lion King 1-1-1-2. Emulátor je John Cooper, ale to je odkaz na emulátor, budete mít v popisku videa, aby nepokračovat tam, kde jsme skončili. No co vám bude dařit? Já to radši savenu. Jo. Jsme ho jenom nezískali. Dvě. A zachránili jsme se. To se nám povedlo. Takže z dnešního videjka to bude všechno. Doufám, že se vám líbilo. Dejte like, odběr a nashledanou příště.